Znáte ten pocit, když přijdete k někomu domů a říkáte si, tak tady by si mi líbilo žít, kdyby tohle bylo jenom moje. Já bohužel tento dům nevlastním, já ho pouze prodávám. Ale může být váš, pokud byste měli zájem, velice rád vám ho ukážu. Více jak 800 metrů čtverečních pozemků v žádné lokalitě. Pouze procházkovou vzdáleností do centra města, městského parku a pár kroků do volné přírody. Jen těžko se hledají slova, jak tento dům popsat. Musíte se jednoduše přijít podívat sami. Máte totiž teďka jedinečnou příležitost tohoto domu udělat váš nový domov.